Energetická olympiáda je soutěž pro studenty středních škol a gymnázií. Přihlásili jsme se, abychom reprezentovali naši školu a vyzkoušeli si něco nového. Naše očekávání jedině výhra, jinak semka nemá smysl chodit. Úspěšní řešitelé mohou jít k nám na elektrotechnickou fakultu bez přijímacích zkoušek a já je tímto velmi rád zvu. Jsme hrdí na to, že můžeme být partnerem projektu Energetické olympiády a díky tomu stojíme u zrodu nové generace energetiků a špičkových odborníků. Mě to asi ještě úplně nedochází, ale tak samozřejmě je to jako úžasný, že jsme první. Díky této soutěži uvažuji o zaměstnání v energetice.